Hezké odpoledne ze Zlína, přátelé, světlušky a světlušáci, já vás zdravím. Rychlá, neplánovaná přepadovka. Jestli mě někdo uvidíte, uslyšíte, tak prosím, dejte mi vědět. Bude to krátké, jenom potřebuji napsat, zda mě někdo vidí. Tak to je, vidíte, že jsem nepřipravená. Hurá akce, protože mám být úplně někde jinde teďka je. Někdo tam je, prosím, vidíme, slyšíme, ať vím jenom napsat, srdíčka nevidím, je to přes počítač, takže srdíčka nevidím. Tak já jsem vypla a zapla. Halo, výborně, výborně, někdo tam naskočil, skvěle. Simonko, děkuju, Irenko, děkuju. Takže miláčkové, já nebudu na nikoho čekat, protože 3 dní už mi tady chodí nějaké infošky. Když si s vámi povídám, dává mi to o to větší smysl. A vzhledem k tomu, co mi říkáte, že slyšíte v médiích a tak dál, taky to dává smysl. A já jsem si teď uvědomila, že jsem se zase nepředstavila, jak to již tradičně bývá. Takže, miláčkové, zdraví vás Hana Izabel, jsem ze Zlína. Můžu říct po minulém vysílání, kdy jsem se trošku rozčílila nad určitou situací, už mi jdou, zmínila jsem, že mi někdo blokuje, bojkotuje moje webovky, už mi jdou i webovky, už mi jde i Messenger, dokonce mi jde i WhatsApp, takže kdo chcete, volejte, kdo chcete si povídat, pořešit něco, posunout něco, volejte klidně si o termínek, každopádně číslo na mě 737 778 135, předvolba 420 Česká je i na webovkách, tak to jenom tak v rychlosti a jdeme na to. Mám pro vás vzkaz a ten vzkaz je hodně důležitý, protože, co si budeme povídat, já teda se tomu divím, ale je mnoho z vás i mezi váma probranýma, kteří mají strach. Kteří mají strach ze všeho možného. O svoje rodiny, o sebe, o svoji práci, o to, co bude a tak dál. Takže přišel mi nějaký vzkaz pro vás. Já všeho musela nechat, i když jsem ve 3 hodiny měla být někde jinde, a prostě musela jsem tu kameru teďka zapnout. Já říkám, dobrý, zapnu to o 9:30 večer. Ne, zapneš to teď. Nevím, proč jsem to neměla zapnout večer, měla jsem to zapnout teď, udělala jsem to, já jsem známá tím, že neremcám, že když mi přijde nějaká infoška, tak vám ji předávám, takže mám to tady v rychlosti napsané, snad to po sobě přečtu, jdeme na to. Lidi, mám to psané, lidi, nemějte strach. Brzy se stane něco zásadního a situace v naší zemi se změní natolik, že krajané, kteří dlouhodobě i po generace žijí a žili v zahraničí, si budou pohrávat s myšlenkou a vrátit se ke kořenům do země svých slovanských předků. A část z nich, z těchto lidí, to následně i zrealizuje. Přestože si mysleli, že v jejich rodech už k tomuto nikdy nedojde. Co tím chtěl básník říct, když to rozeberu? Něco zásadního nás čeká. Už mnoho let vám říkám, že datumy mých členů rodiny vždycky nějak souvisejí, už dlouholetě, se zásadníma situacemi, které se dějí v rámci celkově buď jakoby v naší zemi nebo celosvětově, co se týče kolektivního vědomí. No a jelikož už nám zbývají do konce roku jenom 2 členové mé rodiny, jedním z nich jsem já, už jsem v tom čistícím období, a jedním z nich je můj syn, který je právě 29.9., což je taky zásadní datum. A jelikož má i kulatiny letos, tak mi to všechno dává smysl. A
chce se mi k tomu říct, vy se pořád něčeho bojíte, jenomže to jsou staré vzorce. Strach je největší nepřítel člověka. Strach je to, co tam, kdo si ve vás ukotvil, zasel to semínko a podporoval ho. Hnojil ho, přihnojoval a podporoval. A bylo to po generace. A vy jste věřili těm vašim dědečkům, babičkám, maminkám, tatínkům, předkům, učitelům a tak dál. To je prostě jinak. A teď si uvědomte, v jaké žijete době, že oni v této době nikdy nežili, že vy máte informace, které oni nikdy neměli a co se kolem vás děje. A jestliže vy mě posloucháte a rozumíte tomu, co říkám, tak jste napojení, tak jste vědomí. A já jsem vám dávno říkala, že všichni už jsme dostali možnost se napojit. A buď jste to využili, nebo jste to nevyužili. To je jedno, to teď není potřeba rozebírat. Ale vy, kdo mě posloucháte, jste napojení. A jestliže tady mně přijde během 3 dnů teďka, mě to přicházelo a dneska už prostě bylo takové to bouchnutí do stolu, ale zapni tu kameru a vysílej a řekni jim to. A řekni jim to hned, nečekej do večera. Tak já jsem to udělala, já to teď zopakuju, ještě k tomu něco budu pokračovat, ale je to něco velmi zásadního. Ale hlavně v tom není strach, v tom je něco krásného, chápete to? Něco úžasného nás čeká. Ano, je před volbama, ano, straší, ano, je podzim. No co? No a co? Takže znovu, poslouchejte a poslouchejte ne ani ušima, poslouchejte srdcem, poslouchejte, mozek vysílá otázku, to jsou ty naše myšlenky, očička potřebují ověřit, srdíčko přijat. Takže poslouchejte tím propojením do toho srdce, jo? Lidi, nemějte strach. Brzy se stane něco zásadního a situace v naší zemi se změní natolik, že krajané, kteří dlouhodobě i po generace žijí v zahraničí, si budou pohrávat s myšlenkou a vrátit se ke kořenům do země svých slovanských předků, čili tam, odkud pochází. A část z těchto lidí, část z nich, to následně i zrealizuje, ten přesun. Čili oni tam mají vybudované domovy, firmy, svoje základny, svoje rodinné teritorium. A oni na základě něčeho, co se tady odehraje v blízké době, takhle mi to přišlo. Jo? Předávám informaci, co mi přišla. Vy si s tím naložte, jak chcete. Nikoho k ničemu nevybízím. Ale vy máte rádi, když moje vhledy vám prostě předávám. A pro ně to bude tak zásadní, to, co se odehraje, že si budou pohrávat s myšlenkou, jestli to tam všechno se na to nevykašlat a prostě vrátit se hrdě k těm kořenům. Přece to je informace úplně jako pecka, mega pecka. Chápete to? Tak, pokračuju dál. Máte strach o své rodiny a tohleto jsem probírala zhruba 3 dny intenzivně s mnoha lidma v různých podobách. Máte strach o své rodiny, o to, co se u vás doma děje, jak ti lidi přemýšlí, smýšlí a tak dál, tak poslouchejte, co mi přišlo, že se v blízké, nebude to o dnech, ale do 5 let. Máte strach o své rodiny. Do každé rodiny, pokud už tam taková osoba není, tak do každé rodiny zhruba do 5 let přijde většinou ve formě přímého potomka, převážně ve formě nového dítěte. A tahleta osůbka vlastně překóduje energii a DNA vaší rodiny a to vše se bude dít za spolupráce a pod dohledem vašich rodových předků. Nenechte se mýlit, když děťátko nepřijde přímo do vaší rodiny. Tento dosah, protože je z vás mnoho, že řeknete, no ale tady nemá, komu by se miminko narodilo, jo? Takže poslouchejte. Nenechte se mýlit, když děťátko nepřijde přímo do vaší rodiny. Tento dosah vlivu, překódování, má i z rodin, například vašich sestřenic,
bratranců či vzdálenějšího příbuzenstva. A děje se to právě pro účely překódování pro přechod do nové země. Takže znovu tohle zopáknu. Mnoho z vás má strach o ty vaše rodinky. O to, že je toho na ně moc, že se to teď všecko zrychluje, že oni se přidávají, ale nerozumí tomu. Vy si připadáte úplně, že jste mimo ně. Už to není, že se vám smějou, už se to docela překopilo, ale máte prostě strach. Je to logické, protože jste srdcaři, jste otevření, intuitivní a vy cítíte, že bude obrovská změna, ne velká, obrovská změna, zásadní změna. Takže o těchto děťátkách, které budou chodit do rodin a nemusí být, že budete babička, dědeček, že to bude vaše děťátko, ale může to mít sestřenice v rodině, bratranec, prostě to vaše širší příbuzenstvo a bude to mít vliv i na vás a vaši rodinu. Jo, takže máte strach o své rodiny? Do každé rodiny, pokud už tam taková osoba není, cca do 5 let, přijde většinou ve formě přímého potomka, převážně ve formě nového dítěte, která překóduje energii a DNA vaší rodiny. A to vše se bude dít za spolupráce a pod dohledem vašich rodových předků. Tito rodoví předci byli šťastní, že jsme svolili, a o tom jsem mluvila v předešlých vysílání, které mi vymazali v létě. Ahoj holky z Brna, vydržte, za chvilku jsem s váma. Tak tihleti naši předci moc byli šťastní, že jsme jim pomohli, že jsme to tady pročistili a že jsme i je z těch pout uvolnili, osvobodili. A jsou nadšení z toho, že nám můžou pomáhat, být nápomocní. A vy prostě teď v těchto frekvencích to budete víc chápat, budete tomu víc rozumět, bude vás to víc naplňovat. Bude to pro vás, slyšela jsem přirovnání nedávno, hele, to už je jak droga, já chci ty informace, já to chci slyšet, já jsem toho plná, já se na to těším, já mám potom absťák. Já tomu říkám, je to styl života. Já nemám práci. To je prostě, to vás baví, dává vám to smysl, vás to naplňuje a nechcete nic jiného, protože je vám v tom dobře, je to poctivé. Tady tento styl života, prostě pokud by nebyl poctivý, tak dostanete takovou ťavku a tak rychle, že jako to by se velice rychle vymstilo a právě ti lidi, kteří to dělali, ty ťavky, tak ono už se jim to vlastně propisuje do těch jejich životů, protože my jsme vlastně tím, že jsme byli dříve v těch nižších frekvencích a spolupracovali jakýmkoliv způsobem s těmato lidma, byli jejich partneři, partnerky, životní, neživotní, jakýkoliv, na chodníku, kdekoliv, sousedi třeba, tak my jsme vlastně za ně přebírali ty jejich sračky a svolili, že to odžijeme ve svém životě, jakoby pročistíme za ně. Protože jsme byli takoví ti dobráci od kosti, kteří ty naše dušičky svolili, že jim budou pomáhat. Jo? Nemůžete zachránit celý svět. Mohli jsme hodně udělat, udělali jsme a už to stačilo. A proto se udělala taková ta čára, kdy už ani těm předkům nebudeme nic čistit a kdo se přidal, tak teďka vlastně nám chtějí to oplatit, nám chtějí pomáhat. A oni nám dávají tyhle ty vzkazy. Takže ten první vzkaz byl o tom, že v naší zemi se stane něco zásadního. Já se teď soustředuju na naši zem, ono to bude celoplošně. Jo, nebude to jenom v naší zemi. A už to myslím, že i sledujeme v televizi, prý se tam něco děje, takové ty humulky. Takže dává to smysl, ale hlavně to slovanství, to taky říkám dlouhodobě, že už je to tady. A jestliže lidé, kteří pokolení žijou v zahraničí, v Kanadě, nevím, v Anglii, kdekoliv, v Austrálii a začnou uvažovat nad tím, že by se vrátili, že by to tam zanechali, ne třeba celé ty rodiny, ale takoví ti
ti, kteří chápou, o čem to je, třeba ty starší pokolení a budou chtít vlastně na stará kolena přejít do tohoto našeho státečku, si doprožít tady ten svůj čas, který na té zemi mají, tak to bude muset být něco tak zásadního, tak krásného, tak úžasného, že jestliže mi taková informace přišla, tak si máme na co těšit. A tady prostě strach nepatří. Nemá tu co dělat, protože byste si to akorát pokazili, posrali, bojkotovali a to jako ne, to prostě ne. No a ta druhá informace vlastně byla o tom, že nám je sděleno, že nemáme mít strach ani o ty své rodiny, které třeba teď ještě vypadají, že jsou úplně pobláznění, protože ve spoustě rodin teď z ničeho nic se vám budou objevovat třeba děti u dveří, že se rozvádějí, nebo přijde manžel z práce, že přišel o práci ale to je osvobození, to jsou věci, které oni by nedokázali a ten vesmír to urychlí, prostě flák, ráno vstaneš, jdeš někam a večer přijdeš úplně jinak a je tvůj život překopaný, dýchej zhluboka, máš na to 14 dní a jedeme dál, prostě dá to smysl. A já nevím, proč jsem řekla 14 dní, ale přijde mi to, že to je taková doba na truchlící období a víc nedostanete, jo? Takže chci se mi u toho smát, protože mi ty odpovědi chodí pro vás napřímo. Takže v rychlosti máte strach o své rodiny, to byla otázka, do každé rodiny, pokud už tam taková osoba není, cca do 5 let, přijde většinou ve formě přímého potomka, převážně ve formě nového dítěte, vlastně někdo, kdo překóduje energii a DNA vaší rodiny a to vše se bude dít za spolupráce a pod dohledem vašich rodových předků, kteří se na to těší, jsou tady nabušení, postavení v řadě a může se stát, že vám z rodiny někdo jakoby zemře, odejde, ale to jsou lidi, kteří už teď jsou s nima ve spojení a vy to budete ten jeho odchod toho člověka brát úplně jinak. Vy to nebudete brát jako smrt v truchlení letitého, protože vy budete od prvních okamžiků vnímat, že vlastně ten člověk s váma telepaticky komunikuje a vy budete vědět, že je to on. Vy budete vědět, že ten zásah, co se tam bude dít, je právě od něho. Já vím, o čem mluvím, já už si to zažila. Já tam nahoře mám prostě taťku a já se taky nestačila divit, i když jsem věděla, tušila, jak asi to funguje, ale když to potom prožijete na vlastní kůži, tak to je jako... My si teď pokecáme prostě víc než za života, jakoby, jo? Ne, že bychom si nepovídali, ale hlouběji. Ty myšlenky jsou mnohem hlubší, protože můžeme se bavit o věcech, které v nízkých vibracích prostě ty témata nešly otevírat, ani nás to nenapadlo. Takže tohle se teďka bude dít. Myslím, že tady dostalo odpověď spoustu z vás, protože mnoho z vás má kolem sebe i lidi, kteří víte, že mají spočítaný svůj čas, jako nikdo to nevíme, ale v tomhletom období je spousta lidí, kde je to vidět. A není to o věku, ale je spousta lidí jakoby nějak nemocných a vy si s nima už teďka vlastně navazujete ten komunikační kanál. A jestliže my jsme těm rodovým předkům ten kanál uvolnili, pročistili a je osvobodili, tak věřte tomu, že oni budou moct nám pomáhat a podrží nás. Takže pokračuju dál. Nenechte se mýlit, když děťátko nepřijde přímo do vaší rodiny. Tento dosah vlivu, překódování má i z rodin, například vašich sestřenic a bratranců, či vzdálenějšího příbuzenstva. Čili když to nebude děťátko přímo u vás, tak se objeví takový malý vědomý človíček prostě někde ve vaší blízkosti rodové a může bydlet úplně na opačné polokouli, to je úplně jedno, ale bude to mít dosah. Prostě ti naši předci si to pošefujou tak, aby všechny rodiny, které svolily, že chtějí tuhletu frekvenci nového světa, nové doby do svých rodin zapojit,
tak ti naši předci to prostě zařídí a pořeší. Jo? Tak jak oni věřili nám tady, tak vy věřte zase jim. Děje se to právě proto, pro účel překódování, pro přechod do nové země. Co z toho vyplývá? To je otázka. Že máme stálou ochranu a podporu ze zhora. A jediným, čím to můžeme pokazit, je jakákoliv forma strachu. Proto znovu opakuju a apeluju. Vyserte se na strach. Vykašlete se na jakékoliv podoby strachu, protože strach je jediný nepřítel člověka, mysli, je právě strach. Díky strachu můžete si uměle vyvolat nemoc, díky strachu si můžete zničit rodinu, manželství, přijít o práci, díky, že budete mít strach za volantem, na schodech nebo cokoliv, si tu nohu můžete zlomit, tu bouračku přivolat. Ne, prostě ne. Strach do tohoto světa nepatří. Což dává i logiku, protože žijeme v období, kdy je podzim, což dává i logiku, jelikož již několik podzimů jsme zastrašováni vším možným. Klasické bacily, chřipečky normálně běžně byly. No jo, jenomže ono to má teďka jiný level. Ono to stouplo na jinou bubu frekvenci. Tak teď se spousta z vás určitě směje, tak mě to teďka napadlo to přirovnat. Takže jsme zastrašováni vším možným a je to právě proto, abyste si nestihli, abyste si nestihli uvědomit a nepostřehli, že už vlastně žijeme realitu toho nového světa. Miláčkové, tak to je dnešní vhled, to je dnešní vzkaz. Víc to natahovat nebudu, protože na vás nemám čas. Ale chtěli po mně, abych to řekla teď, ne až večer. Naložte s tím, jak umíte a řekla bych, pěkně si to vemte, pochovejte tu informaci, pohýčkejte, poťapkejte kolem sebe, nalaďte se na tu frekvenci a pěkně si to užijte, protože to je teda informace, jakože fakt dobrá. Chce mi, vytáhnu vám kartu. Mám tu 2 hromádky. Nepustilo mě to, abych vzala víc, takže udělám ze 2 hromádek. Dneska nebudu nikomu na nic odpovídat jiného. A kdo budete chtít, volejte si o termín, informace fičí skvěle, hlavně to chápete úplně perfektně a prostě to je pecka. Děkuji za milé informace. Prosím. Tak. Takže 3 kartičky mě skočily. A jdeme na ně. Jinak je jedno, když si to pustíte, tyhle ty kartičky, pokud s váma budou rezonovat, tak je přijměte do svého života a nějak s nima naložte tak, aby byly k prospěchu. Nikdy nejsou karty předávány proto, aby vás zastrašovali a strach ve vás vyvolávali, naopak, abyste pochopili. Velmi brzy, vůbec nevím, co tam je v těch kartách. To je krásné. Děkujeme srdce naše. Srdce jsme my všichni, protože jsme to srdce země mu dovolili, aby mohlo zase velmi silně tlouct. Takhle mi to přišlo. Děkuji, Janičko. To bylo krásné. Já nikdy nevím, když jste napojená, co vám nakecám. Já vždycky toho říkám, že toho namluvím. Tak poslouchejte. Karty. Velmi brzy ujasněte si, co chcete, aby to k vám přišlo teď hned. Po tom, co jsem vám říkala, si myslím, že byste mohli mít jasno o tom, co chcete prožívat vy i vaše rodiny. A i když byste byli chvilku v té rodině jakoby sami, osamocení, než se k vám přidají, to vůbec nevadí.
to prostě to, kdo už se odpinkl, oddělil, to už je. A ti ostatní, oni se doladí. Představte si to rádio, které ten signál trošku škrčel, ale za chvilku už ty písničky budou hrát krásně, jasně. Já tím, že mám problém s očima, tak co se týče sluchu, mě to rve uši, když jenom malinko to škrčí, jo? Nebo zpívá někdo falešně, mě to rve taky uši. Takže asi tak nějak si to představte a za chvilku to bude krásný, sladěný sbor. Velmi brzy ujasněte si, co chcete, aby to k vám přišlo teď hned. Slovani krásní. Mějte trpělivost. A mám doříct, není to jenom pro Slovany. Je to pro všechny, kdo tomu rozumí, chtějí tomu rozumět a slyší to. Mějte trpělivost, to, na co se ptáte, nastane. Buďte trpěliví, neboť nejprve se musí projevit něco, o čem dosud nevíte. Jako děcka, to navazuje na sebe, to dává logiku. To dává smysl, já jsem ty karty viděli, já jsem to vyšplouchla tady, ani nevím jak. Alenko, taky děkuju. Z celého srdce. Mě to tady přeskakuje, ani nevím, komu všemu vám odpovídám. Takže mějte trpělivost, to, na co se ptáte, nastane, buďte trpěliví, neboť nejprve se musí projevit něco, o čem dosud nevíte. A to přesně jsem v těch informacích říkala, že se stane něco zásadního, o čem ještě jakoby nevíme, můžeme jenom tušit, předpokládat, ale bude to natolik zásadní, že i nějaký strejda třeba v Americe, v Kanadě si řekne, tyjo, já tu sice mám dům, já tady sice mám drahé auto, já tady mám všechny možné kamarády, vnuky, pravnuky, ale já tam chci jít, já tam chci jet, já tam chci žít, já si chci ještě čichnout, stoupnout na tu českou půdu, na tu československou půdu, chci si šáhnout na tu hlínu, na tu zeminu, na ty stromy, na ty listy, dýchat ten vzduch a prostě být tam. Já tam u toho chci být. A to je tak zásadní rozhodnutí takových lidí, že i tady v té kartě se to potvrzuje. Splacený dluh je třetí, poslední karta. Je z vás sejmuta tíha dluhu a starý zlozvyk půjčovat si je odstraněn z vašeho života. Ty karty na sebe naprosto navazují. Není to o půjčce jako takové, jako o finanční půjčce, ale je z vás sejmuta tíha dluhu, to je to zásadní. Sejmuta tíha dluhu. Dluh se tím myslelo právě, že jsme čistili i ty rodové linie, odebírali těm předkům ty zátěže a ty jejich úmluvy, přísliby, prostě splacený dluh, vyrovnanost. Prostě finito. Nula. Znovu zrození. Krása. Ahoj, mějte se krásně. Tím končí tvá Máňa. Pozdravu ze Zlína. A jsem v očekávání, že mě budou hrnčet telefony, protože když si s váma povídám, za jakou krátkou dobu vy to pochopíte. Lup a je to tam. Tak, to je prostě super. Takže mějte se a užívejte si ještě, já nevím, jak se tomu říká, babí léto, myslím, že? Takový ten předpodzimní čas. Papa, jste moje lásky. Ahoj.